Tak, lidi, máme tady druhý díl disbalancí. V podstatě teď si ukážem na závodníkovi. Mimochodem, tohle je Jirka Dyk, je to vítěz Grznár Cupu a 2017 a vlastně RLS 2017, což je soutěž pod federací NABA. Takže vlastně má za sebou dva závody a dvě vítězství, takže je to úspěšný závodník. Vlastně závodil teď v dorostu. A teď vlastně už bude následovat juniorská kariéra. Z kolika kilo se závodil? 76 nebo 5 kilo. V každém případě, jak vidíte, dvě soutěže, dvě vítězství, není žádný Bčko. A my se tady na něj ukážeme v podstatě ty techniky pokročené, co se týče disbalancí. To znamená, jak odstranit jakýkoliv nedostatky od lejtek až po předloktí. Jo, to znamená, jde o to v podstatě, když plácu máš třeba krátký latissimi, nebo zaostávají ti zpřimovače, nebo mezilopatkový svaly, nebo jakákoliv ze tří hlav deltových svalů, takže se teď ukážem, jak vychytat jakýkoliv disbalance, respektive jakýkoliv slabiny na tom těle, v podstatě už pokročilýho cvičence, jo. Tady máme závodníka, hlavně to není úplně žádná úplně mega opice, jo, je to prostě vlastně dorostenec, teď už vlastně junior, takže tam parádně uvidíte prostě jakýkoliv, takhle, problém je v tom, že Jirka žádný slabiny nemá, jo, proto asi zřejmě vyhrává, jo. Takže v podstatě neuvidíte tam slabinu, ale budeme se bavit o tom, kdyby třeba tam ta slabina byla, jo. Každopádně začneme od lejtek, otoče zároma, postav se na špičky. Tak, tady vidíte vnitřní hlavu, vnější hlavu. Dobrý. Jo, tam je strašně důležitý úplně, nebo nejdůležitější úplně jediná věc, co se týče vlastně té vnitřní hlavy, tak vlastně to je tulensta, tak vlastně tam se jedná o to, aby si měl špičky od sebe, když cvičíš. Jo, naopak vnější hlava, to je ta vnější, tam se jakoby dávají špičky spíš k sobě. Máš to na tom stroji. Tak, když je máš rovně, anebo spíš jakoby k sobě, špičky k sobě, paty od sebe. Jo, tak, jo, tak spíš bere ta vnější hlava. Jo, kdo má slabinu tuhle tu vnější hlavu, tak vlastně buď to rovně, anebo paty ven. Teď dej paty k sobě. Tak, paráda. Jo, a tady víc zabírá, tady to krásně vidíš, pojď. Tady krásně vidíš, že zabírá ta vnitřní hlava, takže máš slabinu tu vnitřní, což má většina lidí, tak právě dávat špičky od sebe, paty k sobě. Tak. Jsi to viděl? Jo, jednou jsem to viděl. Tak. Další věc. Půjdeme, jak říkám, od spora nahoru, páč, kdybychom dali lejtka jako poslední, tak už se tady nikdo nepodívá, páč, teďka všichni serete, máte tak dráty do betonu, nicméně, vole, grznárovský lejtka už nikdo z vás mi nebude, vole. Tak, jdeme na stehna. Stehna beru kompletně, hamstringy, kvadricepsy. První disbalance, nejzávažnější je to, že máš buď to slabý kvadriceps, anebo hamstring. Svým způsobem asi neznám člověka, který by měl silnější hamstring než kvadriceps. To jsem se v životě nesetkal. Jo, vždycky to bývá naopak. Silnější kvadriceps, slabší hamstring. První věc u tohle disbalance, vždycky trénink nohou začínat hamstringama. V případě, že jedeš zvlášť hamstringy, zvlášť kvadricepsy, což je takový způsob, který úplně až moc neuznávám, ale může to být, taky to je jakoby určitá jakoby, vychytávka na ty disbalance, tak vždycky jakoby trénovat ty hamstringy prostě jako první v tom tréninku, protože nebudeš trénovat hamstringy samotný, že jo, něco k tomu přiřadíš, nějakou další party, jo, takže vždycky ty hamstringy upřednostnit jako první, jo, a důležitá věc je vždycky hamstringy trénovat z obou stran, v koleni a v kyčli, to znamená v každém tréninku hamstringu musí být zakopávání, nějaký způsob, těch je spoustu, nejlepší je samozřejmě s jednoručkou, jo, to je vždycky účinnější než stroj, a vždycky tam musí být vlastně ten pohyb těch kyčlí, to znamená rumunský mrtvý tah, jo, ale vždycky začíná na hamstringama. Co se týče kvadricepsů, tak vytáhni nohy. Teď se podívejte na jednu věc, tady jsou čtyři hlavy,
Jedna, ta vnitřní, vnější, a pak jsou tady dvě pod sebou. Ta pod tím není vidět, ale tady to vidíte všichni. Jo? Když vám zaostává ta vnitřní hlava, tohle ta kapka, tak jednoduše se dělá široký dřep, jde široký dřep. Ještě širší, tak. Jo? Takže dřep, nohy hodně na široko, špičky ven. Jo? Tam potom zabírá ta vnitřní ta kapka, jak se říká. Tak, když chceš udělat tu vnější, tak zase naopak k sobě nohy a špičky dopředu. Tak, tak. A je to i vidět, že tady mnohem víc zabírá ta vnější strana toho kvadricepsu. Jo? Tuhle ten princip platí u dřepů, u leg pressů, haken dřepů a svým způsobem vlastně i u výpadů. Jo? Když děláte výpady a chcete na tu vnější stranu, tak normálně vytočím špičku ven. Jo? A než normálně ven. I to cítíš, jo? Že ta kapka tam zabírá víc. Jo? Když chceš naopak tu vnější stranu, tak normálně dáš špičku jakoby dovnitř. Jo? A hned cítíš, že tam víc zabírá ten vnějšek. Jo? Zase je to o položení té špičky. Jo? Když ji dáš ven, zabírá vnitřek. Když ji dáš dovnitř, zabírá vnějšek. U těch dřepů a vlastně cviku, kde jedeš obouma nohama, na široko vnitřek, na úzko vnějšek. Jednoduchá věc. Tak. A co je teď nejdůležitější? Postav se z boku. Vidíte to? V podstatě. Základ je, a co je většinou velký problém, hlavně i u ženských. Kvadriceps jasný, hamstring jasný, ale musíš mít prostě tady vyklenutou tu prdle. Jo, spousta lidí má ten problém, že má silný hamstring a ten jižďovej sval prostě zaniká. Jo, ta prdle musí být vyklenutá. V podstatě tuhle ten problém, kdy máš v podstatě plochou prdel, jednoduše řečeno, to si vždycky uděláš z toho, že jezdíš před kopy a za kopy. Jo, to jsou věci, které prostě jsou, prostě vždycky musíš začínat trénink komplexním cvikem. Jo, to znamená, že ty si odjedeš za kopy, protože máš ty hamstringy slabší, protože to tak většinou bývá, ale potom hned musíš nasadit komplexní cvik, leg press, výpady, dřepy, protože ty jsou jediný tři cviky, které rozvíjí bez jakéhokoliv přetlačování, prostě jak kvadriceps, tak hamstring, tak ten jižďovej sval, jo. A samozřejmě úplně ideální ty hamstringy právě tím, že jdeš to zakopávat, tím jenom hamstring. Ale když tomu přidáš ty mrtvý tahy, to znamená rumunský nebo klasický mrtvý tahy, tak do toho zapojíš i tu prdel, jo. Takže u ženských třeba, a to pozor, to je strašně důležitý, u ženských neexistuje cvičit zakopávání. Žádný si můj cviky na hamstringy, ne. Jenom komplexní cviky. Mrtvoly, dřepy, výpady, leg press. Jo? U toho chlapa samozřejmě tam není většinou takový problém, že měl plochý zadek, takže většinou jakoby vůbec nevadí, že začne jakoby zakopovat, že jo? Ale neexistuje prostě u ženský, aby jezdila jakoby zakopávání. Jo. Blbost. Jo? Vždycky komplexní cviky, aby si prostě ty tři partie prostě srovnala. Tak. Jinak samozřejmě u těch, a ještě jedna věc je tam, to je speciálně pro závodníky. Mraky závodníků má problém s tím, vytáhni obě nohy, postav se na tu chodu, ještě vejš, postav se čelem a zmáčknu to. Tak, spousta závodníků má problém tady s tou partí, jo, tady ten vnitřek těch stehen, tady vidíte, že to je bez problémů, jo, ten vnitřek těch stehen, který třeba já měl naprosto dominantní a tím se porážel většinu soupeřů, to se dělá tak, že jedeš široký a druhá věc, a nejdůležitější a nejúčinnější věc na ty měsky nejsou ty snože, roznože, ale právě výpady, ale tímhle způsobem. Jdeš dopředu a dolů. Jo? Dopředu a dolů. Tyhle ty výpady, jdeš dopředu a dopředu. Tam zabírají kvadriceps a je to pičovina, ničí si kolena. Prostě výpad, abys měl ten vnitřek. Mimochodem, ty výpady jsou na ten měsek naprosto unikátní a nejlepší, ničím to nenahradíš. Prostě tak. A do zádu. Jo, zase tak a do zádu. Tímhle nejlíp uděláš tu partii, co jsme se tady ukazovali. Ten vnitřek je stehen, který prostě závodníci nemají, kor v český závodníci vůbec teda nemají nohy, ty to mají úplně vochaplý, jak dráty do betonu, ale tuhle tu partii tam fakt nemá skoro nikdo a uděláš to právě z výpadu tímhle s tím způsobem. Jo? Nohy tak jak bychom měli hotový, teď půjdeme na záda. Záda je nejproblematičtější partie ze všech. Tak, počkej, takhle tě ještě trošku nastavím. Tak, ty záda mají vlastně čtyři základní, jakoby, když to řeknu, části, respektive partie.
přimovače, trapez, mezilopatkový svaly, laty se mi včetně oblího svalu. Největší problém nikdy nebývá jako v přimovačích, tyhle všichni silní, ty zabírají ze dřepů, z mrtvol, klasika. Ale problém bývá tělo, že bývá moc silný trapez. To je jednoduchý, trapez se necvičí. Prostě se necvičí. Druhá věc, a vlastně úplně nejdůležitější, je ta slabý mezilopatkový svaly. Jo? To je vlastně tady tuhle jakoby kosoštverec, nebo tuto píča. Jo? Je to úplně jednoduchý. Tuhle ty svaly zabírají, když jakoby vezme, když jdu ruce dopředu a stáhnu to do zádu. Jo? Tady to krásně, že jak to zabírá. Vidí to znova? Jo? Perfektně tady vidíš, dobrý. Perfektně vidí, že tady zabírají ty mezilopatkový svaly. Takže na ty mezilopatkový svaly vždycky perfektně zabírá jakýkoliv veslování, ale ve správném provedení. Co ukážem? Obě. Pane, máš předklonu přítahy. Jo, tak. Srovný záda, úplně tak. Jo, a to je přesně ono. Vždycky, když chceš se zapojit a zaměřit na ty mezilopatkový svaly, na tohle, tak vždycky musí být dokonale rovný záda. Jo? Teď když se ohneš, to pohnu zádech, jo? A to jedeš, tak to přibíraj latissimi a distribuji trapez. Ale vidíš to, že to tady nestáhne. Tak, teď se narovnej. Dívej se. Ping a perfektně se to stáhne. Pojď další. Jo? Ještě jednou vám to ukážu, ohni se. Jo, ten sval se nestáhne ani zdaleka, pojď dál. Vidíte to? A teď se narovnej. Tak, perfektně se stáhnou ty lopatky k sobě. Tady na něm je dokonale vidět, jak právě zacílit ty mezilopatkový svaly. Tak, dobrý. Jo, to byl perfektní příklad, kde krásně vidíš, že ten mezilopatkový sval zabírá jenom, když jsi vyloženě narovnaný. Když jsi prostě, ty záda jsou prohnutý tak, a ne tak, když jsi povolený, ty mezilopatkový svaly tam absolutně se neaktivují. Jo? Takže u zádových cviků na mezilopatkový svaly vlastně vždycky naprosto rovný záda. Tak. Druhá věc, nebo další věc, otoce, to je jeden z taky z nejčastějších problémů, že těch spousty kulturistů, šířka zad. Šířka zad je daná latissimama, to je tohle, široký zádovej a oblej sval. Je tady tu vlastně ten kousíček. Co se týče právě ty šířky zad, tak spousta lidí má tady jakoby nahoře, ale chybí tady dole. Jo, tady u Jirky je taky vidět trošičku, jakoby už se na tom dělá, ale ještě to není úplně dolazený. Vlastně tady ten spodek, tohle to, tenhle ten spodek těch latissim. Je to strašně jednoduchý. Šířku zad klasickou uděláš s chybama, pulovrama, jo. Tam vlastně vytáhneš ty latissimy tady nahoře, plus ten oblej sval ti vyleze. Ale tady ten spodek, a to musíš jít kurva od lesa, rozumíš? Takže podhmaty, to znamená hrazdu pod hmatem, kladku pod hmatem, jo? Ta právě rozvíjí, když se uděláš, se nahoru, a teď budu udělat do podhmatu a stahu tě dolů, jo? A tady to zabírá, ještě jednou, tady to vidíš, krásně to bere ten spodek, ještě, tak, teď to udělá ze zhora jako nad hmatem, tak, vidíš to, a jde to sem, pojď, jo? Je to nádherně vidět. A znovu bude podmat. Tak, vidíš to? Tady to krásně vyleze. Super, dobrý. Jo, tady jste měli možnost dokonale vidět rozdílu zaměření nadhmatu a podhmatu. Jo, nadhmat jde nahoru, podhmat jde sem dolů. Takže dokonale jste tady mohli vidět, jak prostě ten sval pracuje při tom zatížení, při tom podhmatu, jak se to stěžuje sem dolů a při tom nadhmatu, kde to bere tady nahoře. Jo? Takže problém šířky zad tady v tohle spodní části je vždycky daný prostě právě tím úchopem. Jo? Co se týče jakoby všeobecně šířky zad, tak jak říkám, tady ten sval dostáneš vždycky. Takže v podstatě ten podhmat by měl být v každém tréninku a měl by být v podstatě rozhodující a nejdůležitější při tom tréninku těch zad. Jo? Druhá věc vlastně, přines si tyč, tu krávku. Druhá věc je právě podhmat při přítahách s osou. Přítahy s tyčí jsou nejdůležitější cvik na objem zad. Vem tady žiž nad hmatem, pojď sem. Tak. Před konce, rovný záda. A teď se dívejte, jo? Pomalu. Jo, berou to krásně mezilopatkový svaly a tady vršek těch latissimů.
Jo? Tak, tady to je pod matem. Jo, a vidíš to, a už se to přelívá sem dozadu. Ty ramena jakoby se sníží celkově, bere to níž tady mezi těma lopatkama a níž tady v těch latissimech. Jo, na něm je to nádherně dokonale vidět. Jo, paráda. Ještě počkej, a teď se jakoby předklon úplně dolů. A ještě klidně se vohni a teď pojď normálně zase ten podmat. Jo, a tady v tuhle fázi ten podmat zatížíš úplně nejvíc. Tady to nádherně bere úplně tady dole v těch latissimech. Jo, a kdybyste se sem šáhli, tak tam dokonale cítíš prostě tu kontrakci toho svalu. Dobrý. Jo, já si myslím, že tuto je dostatečně vysvětlující. Jo, takže ten spodek těch latissimů jedině pod matama. Prostě jde, jak ještě jdeš? Yep. Tak, takže... Že? Tohle hrozně pomohlo tebe. No jasně, no. Ty pod matama fakt hodně znáš. Přesně tak. Jo, to je prostě perfektní věc. Druhá věc, ještě jedna, ještě o to chce. Co se týče právě tady toho oblího svalu, zatím záda. Tak, jo. Jo, vidíte, tady vlastně končí ten latissimus a tady je ten oblý sval, jo, tuhle ta malá část, pol. To je vlastně sval, který ti určuje právě nahoře tu šířku zad. Nejlíp oblej sval nezabírá u schybu, ale u pulloveru. Klasický pullover. Má jenom ukázat bez činky. Napříč hlavičkou. Tak. Máme si spojit ruce a pojď pullover. Jo? Tak, a teď se dívejte. Tady dokonale vidíš, jak zabírá právě ten oblej sval. Jo? Když to vidíš, se podíváš tady ze strany, pojď. Tady ti doma vyleze ta kábule, to je ten oblej sval. Jo? Tudlensto, zůstaň nahoře. Jo, tudlensto je ten oblej sval. Tady je latissimus. Tady je ten oblej sval. Tady právě zabírá nejvíc u toho pulloveru. Pojď ještě pár opakování. Jo, teď se natáhne, stáhne. Natáhne, stáhne. Dobrý. Toto je nejúčinnější cvik na šířku zad právě v té horní fázi. Jo, respektive v té právě pod těma ramenama, aby si prostě udělal fakt jakoby mohutný ty široký záda. Jo, protože on i vlastně ten oblej sval, když jakoby zbytní a naroste, tak vytlačí ten latissimus ven. Tak. Jdeme na prsa, vaší nejoblíbenější část. Já nevím, jestli u ženských, tím prostě to prostě buď naroste nebo neroste, tím je prostě buď smůlu nebo silikonu, ale. Ale jdeme u chlapa, pojď, zvedni se. A teď se dívejte. Zase u toho prsního svalu máš dvě části. Jde tam normálně muskulár. Tak, jo, máš ti to. Tady vidíš, jak se ti rysuje horní část, to je tohle. A tady je ta dolní část. Horní, dolní, jo, máš ní? Tak, jo, tady to vidíš. Tady je normálně ten předěl, tady je spodek, vršek, dobrý. Tak, vždycky, a je to i tady trošku vidět, vždycky máš slabší ten vršek, jo, tuhle to. Tam je prostě vždycky méně svalů, než tam dole, jo. Takže, v první řadě prsní svaly vždycky začínat cvikama na vršek, to znamená veškerý vlastně sklony hlavou nahoru. Ať je to bench, ať jsou to rozpašky, ať jsou to tlaky, vždycky kurva prsa začínat hlavou nahoru. Protože ten vršek vždycky roste hůř a je s ním víc problémů. Jo? Co se týče toho spodku těch prsou, jo, to je tuhle ta část. Neznám na světě člověka, nikdy se nenarodil a nenarodí se, to prostě tak je. A můžete se mnou hádat, který by měl špatný nebo slabý spodní prsní svaly. Jo, někdo má třeba to, že jakoby to nemáš tak podseknutý, ale kurva, ničím, co je hlavou dolů, to nevylepšíš. Prostě hlavou dolů se prsa nikdy necvičí, je to blbost. Jediný, co to udělá, že když přetáhneš tu spodní část, tak se stane to, že se ti stáhnou ramena dovnitř. Protrakce ramen, průser, seš k hovnu, vole, a úplně totálně ti to dojebe záda. Jo, čili nikdy necvičit spodní prsa, je to velká chyba, jo, takže protože, takhle, úplně jednoduše, ty spodní prsa právě cvičíš dostatečně při cvikách na rovný lavici, takže rovný bench, rovný tlaky, rovný rozpašky. Jediný, co je dobrý, jakoby na ty spodní prsa, a má to i ten protahující efekt, jakoby respektive stretchingovej, je pullover. Pullover přes lavičku, tam ty spodní prsa protáhneš, aktivuješ, může být. Ale to je jediný, co se používá na ty spodní prsa. Nikdy necvičit prsa hlavou dolů, je to nesmysl.
Jo, bohatě tě stačí rovná lavice a hlavně vždycky začínat šikmou lavicí hlavou nahoru. Jo? Tak, rameni svaly. Ramena jsou sval, který prostě dělá chlapa, stejně jako záda, šířka ramene hrozně důležitá. Ale divili byste se, kolik lidí, na každém člověku, který uvidím, vám ukážu minimálně 30% disbalanci jedny z těch tří částí, protože ramenní sval má tři hlavy, dívejte se jaký. Strany. Tady vidíte krásně zadní delt, tady je střed, tady je přední delt. Jo, zmáčkni to jakoby jenom to zadní. Jo, krásně ti vyleze zadek, střed a ten předek je tady. Tak, vždycky je nejdůležitější šířka ramen. To znamená právě tady ten střed. Když se postavíš ze předu, jo, postav se jakoby do jo, základní postoje. Tak, jo. Tohle ti dělá právě střední a zadní delt, ne přední. Přední delt nevidíš nikde. Udělej jaká ještě tricep z boku. To je jediná pouza, kde jakoby hraje roli i ten přední. Ale jinak v žádný jiný pouze přední delt není vidět. Jo, a přesto všichni cvičíte furt jak blázni, protože přední delt se cvičí právě tlakama, jak s jednoručkama, nebo styčí. Prostě tlakový cviky na ramena vždycky zabírají hlavně přední delt. Jenomže ten nikdo z vás nemá tak špatný, aby musel upřednostňovat. A přesto to všichni děláte. No. Takže vždycky upřednostnit střed ramen. Jo, to je tohle, co dělá tu šířku těch ramen. Ještě se postav do toho základu. Jo, je to prostě paráda, když tady máš prostě takhle ty vole krásně odseknutý ten delt. Střed ramen se vždycky cvičí jednoduchýma upažováníma. Ukážeme upažování. Tak. Jo, a pojďme mají pár takový upakování. Jo, perfektně zabíráte střed těla. Jo, nebo jednou rukou samozřejmě, že se jde chytné, všichni jdeme na tu novici. Jo, to je cvik, který je ještě jakoby účinnější na střed ramen. Jo, takže tyhle dva cviky a plus jeden, který málo když jakoby o něm uslyšíte, přítahy k bradě. Jo. Co je u těch přítahů k bradě důležitý, otoč se takhle na kameru, co je u těch přítahů k bradě důležitý, ten úchop. Široký, úzký úchop jde do rotátoru, tam děláš tohle. Musíš jít široký, aby si jel ramena, jasný. Úzký úchop se necvičí. Pojď. Tak. Jo, vidíte tam, že tam je vlastně úplně stejný pohyb v tom ramenním kloubu, jako u toho upažování. Jo, jestli jdeš tak, anebo tak, je to úplně jedno. Ten ramenní kloub prostě přebírá ten pohyb úplně stejně. Pojď, tak. Jo, a vždycky tam zabírá hlavně ta střední hlava toho deltu. Ta je alfa omega vašeho tréninku, tu budete cvičit vždycky přednostně a vždycky nejvíc, jasný? Tak, polož. Co se týče toho tý přední hlavy, jak jsme si říkali, tam je to prostě jenom o těch tlakových cvikách. Jo? Samozřejmě styčí před hlavou, za hlavou, s jednoručkama. Jo? V sedě, ve stoje, je tam x variant, to si vyberte, jak chcete, tam prostě to zabírá vždycky a není tam nutný vymyšlet nějaký pičoviny. Jo? Teď zadní delt. Když se podíváte ze strany, tak ten zadní delt je vidět vlastně z každého úhlu. Jo, ze předu je vidět, že přelízá až se dopředu, ze zádu je vidět, z boku taky. Takže ten musí být taky hodně dominantní. Ukaž, jak se svědčí přední, zadní delty. Tak, jo, to je ono. Krásně tam vidíš, jak se ten zadní delt stahuje. Paráda. Jo, tak. A teď podotýkám, kurva, jednu důležitou věc. Zadní ramena se nikdy, nikdy necvičí s rovnýma zádama, jo, abys byl takhle. Ne, vždycky vohnutý. Protože, jak jsme si říkali už u toho tréninku zad, jak jsme si ukazovali u toho tréninku zad, právě když se vohneš, tak vypojíš mezilopatkový svaly, tím pádem logicky zaktivuješ ten zadní delt. Ukaž to. Podměříš rovně, ty záda úplně prohnutý právě. Ne, opačně. Tak. Jo? A tady vidíš, že ti zabili hlavně ty mezilopatkový svaly. Tak, teď se vohni. Jo? A vidíš to, a už ta zabírá ten delt. Je to nádherně vidět, ty lopatky se tolik nestáhnou, ale zabírá tam ten deltový sval zadní. Jo? Tak. To je přesně to, co jsem potřeboval, abyste viděli. Jo? Prostě když zadní delty, tak vohnutej.
jo, aby si odizoloval mezilopatkový a naopak izoloval ten zadní del. Jo, to je strašně důležitý. Není větší chyba, hele, spousta lidí řekne dobrý, ale ničíš si záda, jsi pohnutej. Ty si něčím záda, vole, tak nechodím cvičit do prdele. Jo, prostě ty záda si neničíš. To je nesmysl. Hlavně, co je strašně důležité říct, ty zadní ramena se nedají cvičit s těžkou váhou. Tam i když si profík vezme 20-kilový jednoručky, který ti nemůžou ublížit, tak je to akorát a je to už raketa. Jo? Takže chtěl bych vidět frajera, který by tady vzal 50-ky, vohnul se, ale tuto nelze, ty vole, ani já to nedám, o to jsem nejsilnější člověk na planetě Zemi, ty vole. Tak, přesně, jo, čili prostě váhu nějakou lehoučkou, nebo lehoučkou, 15-20 kg ti bohatě stačí, pohneš se a jdeš. Jo, co je akorát důležitý u těch zadních deltů, dbát na to, aby se jakoby lokty dopředu, jo, nejezdit to takhle, jo, ale lokty dopředu. To je jediný takový úskalí, který všichni děláte špatně. Teď půjdeme na tu vaši nejoblíbenější partii, to jsou ruce. Biceps. Biceps je sval dlouho dvouhlavý, znamená, že má jakoby dvě části. Ukaž dvojitý biceps. Tak. Nejkrásně vidíš, když to mají to nakloníš ještě. Jo. Jednu hlavu, druhou hlavu. Kdyby nebyl tak tlustej, tak ty vidíš ten předěl mezi nimi. Jo, dobrý povol. Co se týče právě toho vrcholku toho bicepsu, což je jakoby nejčastější problém právě, když se otočíš ze zádu a vydáš dvojitý biceps, jo, tak tuhle ten vrcholek bicepsu, to znamená tu vnější hlavu, dobrý, tak v podstatě na tu je jedna věc, kterou nikdo z vás nechápe, já to taky nechápu, ale prostě to funguje. Na vrcholek bicepsu nejsou žádný ty izolovaný píčoviny. Ne. Na vrcholek bicepsu jsou kladivový zdvihy a nadhmaty. Jedná se o to, že právě ta vnější hlava se upíná na tuhle tu kost. Jo, tady máš dvě kosti, jednu, druhou. Jo, jednu, druhou. Ta vnější hlava, tuhle sta, ta, která dělá ten vrcholek, se upíná tady a ta vnitřní ta se upíná tady. Jo, vlastně jakoby jdou křížem. Tím pádem, když chceš cvičit tu vnější, tu ruku máš nad hmatem, tak ta jedna z těch kostí jakoby dole. A tím, že vlastně ta, že ji jakoby táháš nahoru, tak vlastně musí právě se aktivovat ta vnější hlava. Jo, jednoduchá na tom je, to ty neznáš, proto ti to vysvětluji. Jo, čili, když chceš vrcholek bicepsu a ta biceps jakoby prodlouží dolů. Jo, já mám třeba krátký biceps, tak vlastně mám postavený ten trénink, nebo měl jsem postavit ten trénink vyloženě jenom na těch nadhmatech a kladivových zdvihách. Tak prostě to jezdí takhle. Jo, ukáž jakoby kladivový zdvih. Tak. Jo, tady vidíš, že prostě to zabírá a že jakoby se prodlouží. Teďko pojď nahoru a teď se podívejte, když ten biceps otočíš, tak se jakoby stáhne ještě víc, ale stahuje se ta vnitřní hlava. Jo, ta vnější se natáhne, ale je furt jakoby zatnuté. Jo, takže na tuhle tu vnější hlavu, tuhle ten zdejch, pojď. Jo, když máš slabší tu vnitřní, což teda jsem v životě nevěděl, ale tady se to může stát, tak to ještě naopak. Takhle, jo, a se krásně právě stáhne ten vnitřek, jo, zůstaň takhle a udělej jenom takhle, jo, vlastně tuhle z toho v podstatě, to, že vlastně přijdeš z toho nadhmatu do podhmatu, tak už samo o sobě stahuje ten biceps, jo, takže když zůstaneš v tom nadhmatu, jo, zůstaneš v nadhmatu, jo, tak právě se prodlužuje tuhle z toho hlava a jde vlastně do toho vrcholku. Jo, čili vrcholek bicepsu je vždycky závislý na nadhmatu maximálně kladivech, jo, žádnou izolací to neuděláš, tak. No tak to je jednoznačně. Takže jsi se něco přiučil. Tak, triceps, ukáž dvojitý biceps zepředu. Tak, tady vidíš. Jednu hlavu, druhou a zvenku, když ji propneš, propni dolů. Tady propni, tak. A tady vidíš třetí, jo? Takže jedna, druhá, třetí hlava tricepsu, protože je to triceps, jako triceps, vole. Jasný? Tak, jednoduchá věc. Tahle hlava, ta vnější, která bývá, často jakoby slabší, tak je nejlíp cvičitelná. Takže pojedeš jednu ručku za hlavou,
Jo, krásně tady vidíš, jak ta hlava zabírá, dívej se na to. Jo, jak to tady pěkně jezdí. Dobrý. Další cvik, který na to velmi dobře funguje, jsou bradla. Kliky na bradlech, ne dipy. Upozorňuju, žádný dipy. Ale kliky na bradlech. Tak, naproti tomu, ta dlouhá hlava, která dělá celou masivitu ruky a je naprostý základ jí jakoby upřednostňovat při tom tréninku toho tricepsu, je ta dlouhá hlava, je tohle to. Jo, když si podíváš, jde ještě dvojtej z druhé strany, otoč se. Jo, ta, co ti dělá právě tuhle tu jakoby tý šířku tý ruky, tuhle hlava prostě dělá triceps. Tak ta vlastně zabírá při francouzských tlakách, ouzký bench, a když třeba jedeš jednu ručku za hlavou, ale jakoby dáš si to, trošku více sklopíš, takže jsi jakoby víc jakoby zakloněný, jo, aby se protáhla. Protože tahle ta hlava má má jakoby dvě zaměření. Jelikož se upíná vlastně tady k lopatce a vlastně k lokti, zvedni ruku nahoru, jo, takže vlastně na ní funguje ten jakoby pullover, to znamená, že taháš ruku dolů, jo, tam zabírá, pak vlastně i když ji hrbáš v lokti, jo. Takže v ideálním případě lehni se na břicho a jako by pojede francouzsky, jo, skutečí. To ne na břicho, kecám, na záda. Jo, takže super věc je, jo, co jsem neřekl a je strašně důležitý, přesně jak to tady ukazuje Jirka, triceps, nebudu zprostej, vždycky bez palce, jo, bez palcový ucho, přesně dobře to dělá Jirka. Tak, a jdeme triceps tak, jo. Je ono. Takhle zabírají všechny tři hlavy více méně rovnoměrně. Když se chceš zaměřit na tu dlouhou hlavu, aby rostla co nejvíc, tak jdeš pořádně to protáhneš do zádu. Tak, jo. Tak, jdeš dolů a dojedeš tu úplně až nahoru. Až sem, jo. Aby si se hejbal vlastně, jo, v těch ramenech. Je ono. Jo. Při tomhle provedení francouzského tlaku aktivuješ úplně nejvíc právě tu velkou hlavu. Jo, takhle a ještě takhle. Je přesně ono. Tak, když potom zůstane nahoře, chceš se jakoby zaměřit na tu nejmenší, na tu hlavu, která je přesně u toho loktu, tak vlastně to jedeš tak, že jedeš normálně francouzský a jedeš sem jakoby k čelu. Jo, tady se právě nejvíc soustředíš na tu třetí hlavu, která je těsně u loktu. To je tuhle sto. Jo. Paráda. Jo, takže takhle parádně odjedeš všechny vlastně tři hlavy, jo. Dobrý. Jo, spousta lidí právě říká, že třeba tuhle varianta je správně, když to jdeš k čelu, je to blbost. Tuhle variantu právě se jenom soustředíš na tuhle krátkou hlavu. Když to pouštíš hodně do zádu, v podstatě a už to jdeš jako pullover, tak se soustředíš na tu dlouhou hlavu a tu vnější nejlíp procvičíš právě jednoručkou za hlavou a dejme tomu třeba těma klikama na bradlech, jo? Jednoduchá věc. Vstyk. A teď ta největší trapárna. Břicho. No. To je o tom, že břicho cvičí jenom píči. Nicméně trénink břicha je důležitý právě k vyrovnání disbalancí. Když budeš mít povolený břicho, tak vlastně dojde k tomu, že vlastně začneš mít problémy se zádama, jo? Protože to, co máš tady vzadu, musí být i tady vepředu. Musíš mít prostě kolem sebe korzet, aby to drželo, aby docházelo ke zraněním, aby prostě nevyběhla plotínka a tak dále, a tak dále. Spevněný střed těla. Přesně tak, spevněný střed těla, říká se tomu core, jo? Samozřejmě existuje na to spoustu různých cviků přímo na ten core, ale co je základ a vždycky byl, máš spodní část břicha, to je tady, a horní část břicha, to je tady, jo. V praxi to je tak, že vlastně je vidět jenom ta horní část, jenom tohle sto. Ten spodek vidět není. Ale, co je důležitější, když už cvičí břicho, tak právě hlavně a jenom ten spodek. Jo, to znamená odsa dolů, právě protože to má největší vliv na to zpevnění toho středu těla, největší vliv na ten core. To znamená, že vždycky do tréninku břicha jako první a nejdůležitější zařazovat veškerý cviky, kde zvedáš nohy. Jo, v leže na zemi zvedat nohy, na bradlech zvedat nohy,
ve visu, na tyči, zvedat nohy. To by měl být základ každého tréninku břicha a prostě ten prvopočátek, ze kterého všechno vychází. Prostě nám posilovat ten spodek. Že není horší, když potom máš vypouklý břicho a máš hlavně ten spodek vypouklý. Jo? Takže prvně vždycky spodek břicho. To znamená veškerý cviky, kde se zvedají nohy. Ten vršek, ten už si cvičí, jak chceš, to už je úplně každému ukradený. Ale co je třeba nejvhodnější cvik podle mě na břicho celkově, globálně na celou plochu toho břicha, vlastně no v podstatě takový ten cvik, kdy vyloženě vysíš celý hlavou dolů a zberáš celou polovinu těla až nahoru. Jo, tam bere břicho vlastně po celý dílce, vršek, spodek, kompletně všechno. Jo, bohužel v každé posilovně na to není možnost, jakoby není možnost to nějakým způsobem zaimprovizovat, ale prostě cvik, který nejvíc zabírá na celý břicho, je vlastně, jsou jakoby zkracovačky ve visu hlavou dolů, ale úplně s vyslým visu. Jo, to je naprostá pecka. Samozřejmě není problém třeba u strongmanů a u lidí, kteří jedou silové disciplíny, kotouč nebo závaží a makat s kotoučem. Nebo se dát jednu ručku mezi chodidla a zvedat prostě chodidla z jednu ručku, aby si jako by si zvýšil intenzitu, zvýšil si váhu. Vždycky to funguje a je to super, doporučuju to. Tím pádem, když budeš mít dobře naposilovaný břicho, nikdy ti nemůžou polet záda. Paradoxně, víte, co je nejlepší trénink na břicho? Zápas, řeskořímský zápas, judo, MMA, jiu-jitsu a tohle ty věci. To jsou ten nejlepší jakoby trénink na rozvoj břišní svalu. Jo, paradoxně. Bohužel to rozšiřuje pás, ale tu, že ti jedno, ty máš tak široký, vole, jak jsi zaprasený, vole. Jo, takže takhle se odstraňují nejčastější disbalance na těle u jak profíků, tak v podstatě všech pokročilých cvičenců, už závodníků, ale u lidí, kteří cvičí léta a neví na to, neví, jak si poradit s určitýma disbalancema. Že takhle to je a lepší způsob najdeš. Co jsem tam záměrně neřekl, jsou vlastně počty sérií, počty opakování, kdy tyhle ty dané cviky jako vyloženě zařadit, jak to poskládat a tak dál. Pochopitelně žádný trenér neřekne kompletně všechno, celý svoje know-how. Kdo má o to zájem, tak samozřejmě máme tady online trenéra na gympon.cz, který funguje tak, že si objednáš plány, ty ti přijdou, rozjedeš je a po mailu samozřejmě nebo po telefonu potom ladíme veškeré vychytávky a jsme schopni, nebo respektive jsem schopný udělat vlastně, nebo vychytat ten trénink tak, aby byl naprosto na míru pro kohokoliv, kdo se ho objedná. Jo? Takže to je strašně důležitý. Využívat ty služby to online trenéra naplno a komunikovat po mailu nebo po telefonu do té doby, než ten trénink je naprosto dokonalej a naprosto přesně na míru ti sedí. Jo? Takže online trenér na gympon.cz, nejlepší online trenér v České republice. Zkuste to, uvidíte.